Sedmá zastávka ze série koncertů Hudby Hradní stráže a Policie České republiky v rámci kampaně Podpořme darování kostní dřeně se uskutečnila 17. června 2014 v Pardubicích. Záštitu nad akcí, jejímž cílem je získat nové dobrovolníky pro zápis do Českého národního registru dárců dřeně, a to nejen z řad policistů, převzal hejtman Pardubického kraje Martin Netolický, primátorka statutárního města Pardubice Štěpánka Franková a ředitel krajského ředitelství policie Pardubického kraje plukovník Jan Švejdar. Událost, včetně předchozího předávání ocenění policistům Pardubického kraje, svojí přítomností podpořil také policejní prezident plukovník Tomáš Tuhý, který nad celým projektem drží záštitu. Některých koncertů jsem se osobně zúčastnil a hlavně mám ze všech zpětnou vazbu, velmi mě překvapil velký zájem, ať už veřejnosti, tak zevnitř policie. Myslím si, že to oslovení nemohlo být zvoleno lepší formou než tady tou, která je koncertní. Na jednu stranu příjemná hudba, na druhou stranu vážnost situace a na třetí stranu i zájem našich lidí. Popřál bych celé té kampani, aby naši policisté ještě v daleko větší míře se do toho zapojili a zvážili tu možnost jít a podpořit dárcovství kostní dřeně. Koncertu byli přítomní také někteří ze 27 policistů, kteří aktivně reagovali na probíhající kampaň a v minulých dnech již absolvovali zápis do registru dárců kostní dřeně. Z mého pohledu to byla taková spíš jako samozřejmost. Jo, člověk chce nějakým způsobem přispět a pomoct druhému, si myslím, že je to nejlepší, co můžeme udělat. Každý to cítí v sobě, jak chce pomoct, a tohle z toho, jenom se zaregistrovat toho registru, je to nejmenší, co vůbec může člověk udělat, a každý by to určitě, když si šáne do svědomí, udělal. Za všechny vystoupil podporučík Miloslav Trunec, zástupce vedoucího pohotovostního a eskortního oddělení pardubické policie. Z jehož útvaru vstoupilo do registru dárců kostní dřeně 11 policistů, včetně jeho samotného. Je to jediná věc, kterou můžeme poskytnout lidem, kteří trpějí touto závažnou chorobou a jinou možnost nemají. Jelikož u nás slouží lidi, kteří mají velké srdce, uvědomovali si sami, že to je prostě pro ty lidi je jediná možnost, takže jsem je vůbec nepřemlouval a šli do toho sami. Protože záměrem kampaně Podpořme darování kostní dřeně je nábor nových dobrovolných dárců krvetvorných buněk, mohlo být pro přítomné motivaci vystoupení praporčíka Přemysla Krále, který darování své kostní dřeně velkým dílem přispěl k záchraně neznámého lidského života. Já jsem dával dvakrát stejnému dárci. Já jsem nad tím vůbec nepřemýšlel. Mě prostě zavolali z Plzně, že to do 14 dnů potřebujou. Tak jsem prostě do toho hnedka šel, že jo, prostě nebyl čas ani přemýšlet. Do dnešního dne pomohla Policie České republiky získat do Českého národního registru dárců dřeně již více než 180 nových dárců.